Je důležité si říct, že nedokážeme odstranit tu příčinu toho stresu. Každý to má někde jinde, něco, co mu způsobuje ten stres. My dokážeme v podstatě odstranit ty následky, které se potom promítají do pohybové soustavy člověka. To znamená, pokud klienti přijdou se zablokovanou páteří, která je způsobená nějakým dlouhodobým stresem, tak my aspoň dokážeme povolit tu krční páteř a odstranit bolest. Tak ze začátku doporučujeme chodit minimálně jednou týdně, potom pokud se dostaneme do nějakého bodu, kdy už je potřeba jenom nějaká údržba dlouhodobější, tak se domlouváme na nějakým režimu jednou za měsíc, jednou za 3 týdny.